Ahoj, právě se ti chystám ukázat ty nejlepší multiplayerové hry. Ale pozor, nebudou to obyčejné onlineovky, ale co-op hry, určené pro hraní s kamarády. Na ty klasické se podíváme třeba příště. Tak pojďme na to. Orcs Must Die je Tower Defense pro dva hráče. Pokud ale chceš, můžeš hrát klidně i sám, jenže přicházíš o tunu skvělé zábavy. Hele, není to nic složitého. Jednoduše se na tebe valí vlny nepřátel a ty se je snažíš zastavit. K tomu máš nejen zbraně, ale hlavně pasti. Těch je až 50 druhů. Různě je stavíš na strategická místa mapy, aby orkům co nejvíce uškodili. To samé dělá i tvůj kolega. Abyste ale přežili co nejdéle, musíte se domluvit a spolupracovat. To ne každý dokáže. A tak chtě nechtě, vznikají dost vtipné a zajímavé situace. Hra má kromě prvních dvou placených dílů, tak i free-to-play verzi z minulého roku. Tady je ale čekají spoustu mikrotransakcí. Ještě než budem pokračovat, přichází čas na kratěučkou reklamu. Tentokrát je to mobilní hra Vikings, War of Clans. Jde o masivní multiplayer, který hraje po celém světě přes 20 milionů hráčů. Buduješ baráčky, staráš se o svůj klan, účastníš se živých eventů, dobýváš a drancuješ města. Tvůrci tvrdí, že je to celé inspirované legendárními strategiemi z 90. jako Civilizace nebo Age of Empires. Hru můžeš zadarmo vyzkoušet a podpořit tak můj kanál. Jednoduše klikni na odkaz dole v popisku a začni stahovat. Navíc dostaneš i bonus v podobě 200 goldů a ochranného štítu. Kdyby to někoho zajímalo, můj klan se ve hře jmenuje Freddyho klan. Můžete si mě přidat. Asi. Já vlastně ani nevím, jestli to jde. Nicméně, pojďme dál. Druhou hrou dnešního videa je Tricky Towers. Je to v podstatě Tetris, jen hezky moderní a navíc v onlineu. Na Steamu to stojí nějakých 15 euro. Můžete hrát ve dvou, třech, ale taky čtyřech. A to jak po síti, tak lokálně na jedné obrazovce. Nejde jen o to, kdo postaví nejvyšší věž, jak by se u Tetrisu dalo čekat. Herních modů je několik. Od závodění až po survival. Ve hře jsou navíc kouzla, která můžou buď pomoct, nebo taky uškodit. Takže o zábavu je definitivně postaráno. Pokud hledáš nějakou party hru, u které se bude bavit opravdu každý, tohle je správná volba. Vermintide je hra pro pravý chlapy. A taky pravý holky. Minule si tam někdo stěžoval, že jsem moc sexistický. Každopádně, jde o hru ze světa Warhammeru. To znamená spoustu monster, ohně, smrti a chaosu. Naším úkolem není nic jiného, než tohle všechno zastavit. Hraje se až ve čtyřech. Na výběr je ale pět postav. Každá samozřejmě zcela unikátní a jedinečná. S vlastními zbraněmi, motivací, životem a tak. Je to taky strom dovedností, příběhová linka, zábavný kombat systém nebo crafting. Jednoduše takové vylepšené Left 4 Dead, poladěné do příjemně nepříjemné fantasy atmosféry. Cena se pohybuje kolem 30 dolarů. Tenhle kousek je kapánek netradiční. Nic tu nezabíjíš, dokonce ani nemůžeš stavět. Tvým úkolem je uklízet. Vážně, prostě drhneš, vysáváš, recykluješ, umýváš, vytíráš, pucuješ a vyhazuješ. Dokud nebude celá mapa naprosto čistá. Zní to nudně a ano, taky to nudné je, alespoň podle mě. Jakousi zvláštní skupinu lidí ale zřejmě uklízení baví. A tak si tuhle hru oblíbili, prý je to uklidňující nebo co. Pokud jsi taky takový divno člověk, běž to zkusit, třeba ti to nakonec chytne. Hra má dokonce i příběh, týká se jakéhosi mimozemského masakru. Takže ve většině levelu uklízíš hlavně mrtvá těla, krev a rozplátnuté orgány. Navíc je tam taky plno easter eggů a skrytých místností. Pro hraní ve více lidech ideální. Pokračujeme nesmrtelnou klasikou. Červíci. Tahle série existuje už od roku 1994. Prošla si 2D i 3D a vyšlo z ní asi 20 her. Ta poslední v roce 2015. Worms teď už můžeš hrát nejen na počítači, ale i na konzolích nebo mobilu. Nejoblíbenější je asi stará klasika, Armageddon, ale velice oblíbený je i novější Mayhem z roku 2005 nebo 2011. Ty se teď na Steamu dají sehnat asi za 2, maximálně 300. Ale věřím, že když trochu prohledáš internety,
najdeš je bez problémů i úplně zadarmo. Ale ode mě to nemáš. Slyšel jsi už někdy o Castle Crashers? Měl bys, jelikož ve světě co-op her je to absolutní špička. Jde o klasickou bojovku pro 4 hráče. Má to bossy, tunu zbraní, ještě větší tunu kombíček i nějaké ty special schopnosti. To hlavní je tedy ale humor. Od stupně vtipných nepřátel, přes ještě debilnější zápletku, až po srnce se střevními problémy. Pokud máš správnou partu lidí, budete se bavit a řechtat od začátku do konce. A pokud už máš tuhle hru za sebou, v zásadě to samé, platí i o Battleblock Theater. Jsou to velice podobné hry, takže pokud tě bavila jedna, bude tě bavit i ta druhá. Příjemný hraní přeji. Teď přichází čas na něco pořádného. Way Out není jen další party hra. Je to plnohodnotný AAA zážitek s příběhem na několik hodin. Je to vlastně taková akční adventura, jenže se dá hrát pouze ve dvou. Jeden hráč je Leo, ten druhý Vincent. Tihle dva se právě dostali do vězení a vaším úkolem je dostat je zase ven. K tomu je třeba velká dávka spolupráce. Celá hra je krásně filmová a zvlášť akční pasáže jsou sakra zábavné. Během celé vaší cesty můžete taky najít spoustu her a dalších vedlejších aktivit, takže pokud zrovna po někom nestřílíte, stačí hledat a o zábavu je postaráno taky. Way Out seženeš za $30 na Originu. To je sice dost, ale žádný strach. Tvůj kolega už si ji kupovat nemusí, stačí když si ji koupíš ty a pak ho zadarmo pozveš. No a samozřejmě se dá hrát i na jedné obrazovce. Bridge Crew je něco unikátního. Díky této hře se můžeš stát členem posádky USS Enterprise a spolu s dalšími několika kamarády s ní brázdit vesmírem a plnit nejrůznější mise. Už to by bylo dost zajímavé. Nejlepší na tom ale je, že celá hra je dostupná i ve VR. To dělá úplně nový zážitek a pro někoho by to mohl být splněný dětský sen. Někteří dokonce tvrdí, že právě tahle hra je to nejlepší, co na VR existuje. No vážně, každý člen posádky je opravdu nepostradatelný. Má své vlastní místo a úkoly. Úspěch mise pak záleží na sehranosti celého týmu. Jeden z vás navíc může být i kapitán. Jeho hlavním úkolem je peskovat všechny ostatní, což dodává hře tu krásnou Star Trekovskou atmosféru. Overcooked možná vypadá hezky, ale pěkná hra to definitivně není. Jde tu hlavně o vaření. Problém je, že jste na to 2 až 4 a každý má přístup jen k některým surovinám. Jak se objednávky postupně valí, daří se vám čím dál tím míň a čím dál tím víc na sebe řvete, urážíte se a nadáváte si. Ne, opravdu to není pěkná hra, ale za to sakra zábavná. Navíc, každá úroveň je úplně jiná. Podíváme se do vesmíru, do prostřed křižovatky, na pirátskou loď, zmrzlé jezero, hrad jako vystřižený z Harryho Pottera, nebo do naprosto obyčejné čínské restaurace. I ta ale dokáže překvapit, třeba díky náhodnému zemětřesení. Díky tomuhle všemu se prostě nemůžete nudit. Hraj na Steamu za 16€. Nedávno ale vyšel taky druhý, prakticky úplně stejný díl. Ten je za 23€. Další hrou je Cuphead. I tentokrát můžeš hrát klidně sám, ale ve dvou je to přece dvakrát zábavnější. V případě Cupheadu ale spíš ještě víc frustrující. Tahle hra je totiž neskutečně těžká. Jde o klasický bullet hell. To znamená, že na tebe střílí prakticky všechno. A to takovým způsobem, že je často skoro nemožné se tomu všemu vyhnout. Hra má ale pěknou grafiku, stylizovanou do animáku 30. let. Takže se na to aspoň pěkně kouká. Zvlášť bossové jsou velice pěkně udělaní. A někteří z nich jsou dokonce tak bizarní, že si je budeš pamatovat ještě dlouho po dohrání. Předposlední hrou není nic jiného než Sea of Thieves. Je to další hra ve stylu Bridge Crew. Ten už jsem ti ukazoval. Tentokrát jsme ale piráti. O téhle hře se před pár měsíci hodně mluvilo, jelikož tvůrci naslibovali všechno možné a nakonec se půlka z toho ve hře jaksi neobjevila. Dnes už je ale všechno víceméně v pořádku. A pokud ji vyzkoušíš, bude tě bavit. S několika kamarády definitivně. Můžeš hrát na PC, ale i na Xboxu. A to za 1200 korun. Nakonec specialitka. Monster Hunter je kultovní japonská série, která hlavně s posledním dílem prorazila i k nám do Evropy. Jsme zabiják příšer a naším posláním je zabíjet příšery. Je to typické RPGčko s příběhem, stromem dovedností i nespočtem zbraní. Ta pravá zábava
ale přichází až s kooperací. V několika lidech se ty příšery prostě zabíjejí líp. Tak, a to by bylo pro dnešek všechno. Teda skoro všechno. Pár skvělých her jsem ještě zmínit nestihl. Tak alespoň v rychlosti. Left 4 Dead 2. Kooperační klasika. Keep Talking and Nobody Explodes. Nedávno vyšla i verze pro VR. Tak ji vyzkoušej. Portal 2. Snad nejlepší puzzle hra, která kdy vyšla. Druhé Borderlands. Skvělá kooperační střílečka. No a v neposlední řadě Payday 2. Protože občas je prostě fajn vykrást nějakou tu banku. V dnešním videu jsme prošli 17 skvělých her. Která z nich tě zaujala nejvíc? A co na seznamu chybělo? Napiš mi to do komentářů. A pokud ti to dneska ještě nestačilo, podívej na ostatní videa z této série. Máme tam zvrácené herní módy, nejlepší mobilní hry, nejlepší hry zdarma a spoustu dalšího. Jednoduše klikni na seznam na obrazovce. Zatím už se měj každopádně hezky. Užívej a adios.